Já vás vítám u nového klasického vlogu. Každopádně tentokrát bych se chtěla zaměřit na věci, které jste mi napsali na Instagramu, že by vás tady zajímaly. Byly to hodně takové věci, které se opakovaly. A já jsem teda jich pár vybrala. Myslím si, že tady ten vlog bude docela dost nabitý informacema, co vás zajímá. Takže si myslím, že by vás mohl bavit. A dneska je 16.2. Máme s Davčou 10letý výročí. Je to prostě úplně neuvěřitelný. Samozřejmě nějak jako speciálně to slavit úplně nebudeme, protože jak to chcete teďka slavit, že? My budeme normálně doma. Večer jsme se rozhodli, že si objednáme nějaký jídlo, ať máme nějakou změnu, ať to máme trošku takový jinačí, než kdyby jsme si uvařili doma, nebo kdybych něco prostě nachystala. Takže vás hrozně zajímalo zase, co používám na pleť, a nebo spíš celkově za kosmetiku, a jak třeba večerní rutina a péče s kosmetikou, s kterou pracuju, ale zajímalo vás zase opět můj make-up, což si myslím, že je furt takový nějaký podobný. Ale teďka bude možná trošku jiný, protože já jsem si objednala pár věcí z Cult Beauty, mám tady pár nových věcí, takže jsem si říkala, že se takhle tady s váma namaluju, jenom takový nějaký zase rychlej make-up na den doma. Ohledně péče o pleť. A já ráno co používám, už to teďka mám nanesený na obličej, takže už si to dávat nebudu, ale používám tady tuhle vodu, nebo prostě tonikum, který jsem dostala někde dárkem, myslím si, že možná v Sephoře. Je to od značky Malina, je to skin toner, má to 50 ml a je to ve spray. Že vám to prodezinfikuje pleť, nebo prostě je to místo tonika, který byste si nanášeli tampónkem na pleť, tak to takhle našplícháte a udělá vám to takový ten základ. Potom používám teďka tady tento krém od Diego de la Palma, to je vlastně kosmetika, s kterou pracuju. Tohle je ceramidový krém, který je víc hutnější, má takovou jako nazelenalou barvu a pro mě na zimu super, protože já v zimě bývám strašně suchá a potřebuji něco fakt hodně výživného, takže tady ten hydratační, výživný a takový jako i na citlivou pleť. Ten používám ráno a ještě tady mám tenhle krém na oční okolí. Má to vlastně takový kuličky, takže to krásně chladí, takhle si to nanášíte. Já to pak ještě trošku zapracuju prstem a je to strašně příjemný hydratační krém okolo očí. Krém okolo očí můžete používat normálně už po 20. Je to lepší, čím dřív, tím líp, pak se vám to prostě vrátí a nebudete mít takový vrásky kolem očí, protože je důležité to vyživovat. A teďka teda ještě k těm novinkám. Vy víte, že já používám nejvíc tady tenhle make-up Natural Radiant Longwear od Narsu a teďka jsem si pořídila, a nemám tak vysoký krytí na doma, prostě tenhle tonující krém od Narsu. Tenhle se jmenuje Pure Radiant Tinted Moisturizer a je v odstínu Alaska. Alaska. Je teda příjemný, je to takový krémik prostě zabarvený. Já teďka jsem prostě bílá jak stěna přes tu zimu a i tady ten odstín je na mě docela tmavý. Takže já dělám to, to už asi u mě znáte, že já si dám trošku tady toho a zase si tam kapnu malinký množství tady toho víc krycího, ale zároveň i světlejšího make-upu, abych to trošku zesvětlala. Konečně jsem si udělala čas a umyla jsem si štětce, takže jsou krásně čistý a vůňový. Nevím, jestli vás zajímá, jaké štětce používám. Nejvíc mám asi od Zoevy a tenhle je Silk Finish. Má to takový ty tvrdší štětinky a je zaoblený. To mi udělá takový jemný krytí, jenom sjednotí tu pleť. Můj nejoblíbenější korektor a ten jsem si teď i objednala znovu. Já už ani nevím, kolikátý balení mám, ale vždycky mi vydrží hrozně dlouho a prostě nejvíc mi vyhovuje, má super krytí a myslím si, že když ho zkusíte, tak už jiný nebudete chtít. Zase používám Zoeva Concealer Buffer, štětec. A ještě si to tak jako prstem doťupu. A s tím, co mi zbylo na tom štětci, si ještě přejíždím ty oční víčka. Ty si pak aj zapudruju. Já normálně bývám totiž takový jako masnější. Pudr. A tady tenhle jsem vám možná ještě neukazovala. A pořídila jsem si ho, když jsme byli s holkama v prosinci v Praze. A já jsem chtěla nějaký, který mě udrží trošku díl matnou.
tu pleť, protože já jsem v té době na podzim se začala trošku víc mastit v té T-zóně a když jsem měla celý den make-up, tak jsem potřebovala prostě něco, aby to vydrželo, protože tady ten Charlotte Tilbury mi nevydržel celý den. Dřív jo, a i teďka v létě, když mám suší pleť, tak mi to úplně stačí a nemusím ho dávat znovu. A teďka, když nemám tak těžký make-up a chci to dodělat tím pudrem, tak jsem si chtěla koupit prostě něco silnějšího. Je super, že tady má takhle jako štěteček, to se mi teda hrozně líbí, ale ten štěteček teda moc nepoužívám, ale je to takový jako praktický, když si to někam berete. A je to Marc Jacobs, je to odstín 50. Já vám to když tak napíšu dolů, protože tady ten název je takovej divnej. A pudr si dám zase pod oči, abych zafixovala ten korektor. Na oční víčka. A trošku takhle to téčko, ale jenom maličko, protože jsem teďka suchá, tak ať to ještě nezvýrazním. A další novinka, kterou jsem si pořídila. Já prostě miluju produkty od Charlotte Tilbury. Zatím úplně všecko, co jsem od ní měla, tak mi vyhovovalo. Většinou je to produkt, který si pak kupuju pořád dokola. A tentokrát jsem si koupila bronzer. Má zase krásný balení. A vzala jsem si odstín 2, protože já většinou mívám takový ty světlejší odstíny, ale tohle si myslím, že budu třeba trochu víc používat v létě, protože je maličko tmavší. Teďka právě jak mám v zimě to nejsvětlejší období, tak mi ještě úplně nesedí, ale třeba na večer se jako dá používat. Ale tenhle se jmenuje Airbrush Bronzer a je to v odstínu Medium 2. Každopádně já si dneska dám hůlu. Benefit Hula, můj oblíbený. A já jsem dostala na Vánoce 2 tady ty krabičky, akorát každou jinou, takový jako dárkový balení od Benefitu jsem dostala na Vánoce. A myslím, že jedno jsem si kupovala já a jedno jsem dostala od kamarádky. Takže v každém je ještě hůla. Tak já jsem teďka zásobená hůlou a myslím si, že mi teďka vydrží hodně dlouho. Normálně použiju jako bronzer. Dneska mám trošku takový splíhlejší vlasy, protože já jsem si je v neděli nechala uschnout přirozeně a nějak jsem si je nefoukala. Takže oni působí tak jako jemněji. Možná bych vám tady mohla ukázat pár svých oblíbených tvářenek, který tak nějak jako nejvíc používám. Myslím si, že většinu jste tady viděli. A mám tady to pídí balení od NARS. Je to tvářenka Orgasm, tu asi všichni znáte, je to podle mě od nich úplně nejznámější tvářenka. A to si pak koupím i ve větším balení, až mi dojde, ale tuhle jsem, myslím, dostala na školení, když jsme byli u NARSu. A potom mám tady tuhle Milani, tu mám strašně dlouho. Ta absolutně vůbec neubývá, je to taková ta baked blush, ale furt je tam prostě strašně moc. Je v odstínu Dolce Pink a je to prostě moje jedna z nejoblíbenějších tvářenek, protože vám přidá tu přirozenost růžových tváří a prostě je strašně hezká. Pak mám hodně oblíbenou Benefit California, a taková jako broskovová super tvářenka, tu mám fakt hodně ráda. A pak mám ještě tady toto balení od Benefitu, já si většinou ráda kupuju takhle to větší balení, protože tam máte za lepší cenu víc prostě produktů. A je tam taky ta California, tady uprostřed je úplně boží bronzer v takové jako broskvové zlaté, zlatorůžové barvě, který se jmenuje Tickle. A tady na boku je taková přirozená růžová Dandelion. Takže taky úplně jako super tvářenky. A dneska si dám teda asi tu California. Nevím, jak to půjde tady vidět úplně na tom přirozeném světle. A rovnou teda k tomu použiju ten Tickle rozjasňovač. Ten je fakt takový krásný růžový. A se zlatýma odleskama. Tak, obočko. Na to už mi velmi dochází věci. Nebo produkty. Nevím proč, když jsem si dělala tu objednávku z toho Cult Beauty, proč jsem si tam nevzala nic na obočí, jak jsem na to úplně zapomněla. A já mám teďka hodně ráda od Anastasia Beverly Hills takovej jenom průhledný gelík, kterým si vlastně to obočko vyčešu směrem nahoru a tak jako hezky si ho zafixuju. Já ho mám jenom teda nabarvený teďka produktama od Inlay,
což je italská značka, s kterou já dělám brow filler, neboli laminaci obočí. Tu laminaci bych si právě chtěla teďka někdy udělat, ale furt jsem na to hrozně líná. Takže jenom takhle zafixuju. Občas ještě někdy používám Benefit Givi Brow. To je taky takový gelík, ale ten je zabarvený. Myslím, že se dá koupit i bez barvy. Ale já mám ten zabarvený. A nebo pak mám hrozně ráda tušku od NYXu, asi za 230 korun, a tu Microbrow. Tu jste tady podle mě taky ode mě slyšeli. Teďka mně přijde, že jsem si i to obočko nechala docela dobře narůst, že dřív jsem si ho asi víc trhala i tady nahoře po těch bocích, nevím proč. Ale teďka jsem si ho fakt jako nechala narůst a přijde mi, že je konečně v takovém tvaru, co se mi líbí, a právě, že nepotřebuji ani moc dobarvovat. Že když si to takhle hezky zafixuju, tak to podle mě hezky stačí a nepotřebuji tam dávat ani žádnou barvu. Takže si musím koupit tady ten bezbarvej gelík. O té Anastázie fakt jako krásně drží, neslepí vám prostě škaredě to obočí. Hezky to zatvrdne a vydrží vám to až do večera. Tak, na závěr úplně moje klasika. Zašplíchnu Fix Plusem od MACu. Je teda jednu věc, kterou jsem si objednávala a chtěla bych vám ukázat. Miluju rtěnky od Charlotte Tilbury. Prostě ty jsou úplně boží. A tyhle jsou asi úplně nejlepší, bych řekla. Oni jsou takový ne úplně matný, ale spíš takovej velvet, ale krásně držijou a mají krásnou texturu a vůbec nevysušou rty. Mají nádherný barvy. Tady ta Very Victoria je hodně moje oblíbená. A ještě jsem měla Pillow Talk a vůbec nevím, kde jsem ji jako ztratila, ale už třeba 3 roky ji nemám a myslím si, že mi musela někde vypadnout z kabelky. Pak mám tady tuto, to byla, myslím, před rokem taky novinka. Oni dělali takový jako limitovaný obaly a tady ta se jmenuje In Love with Olivia. A taky krásná barva, tahle ale trošku víc do růžovo-oranžové a má tady takovou hezkou pusinku, nevím, jestli to bude vidět. Když jsem teda ztratila tu Pillow Talk, tak jsem si vzala teďka jejich novinku s kyselnou hyaluronovou a je to vlastně rtěnka, která je víc taková, ježíš, já jsem si to tam hned pokazila, která je víc hydratační a já mám prostě teďka radši takový jako hydratační ty rtěnky, jsem si teďka pořídila tuto a tahle barva je fakt prostě hrozně krásná. Je to spíš jak takovej zabarvený balzámek, ale fakt hrozně pěkná. Tenhle záběr má 23 minut, super, takže to se mi bude hrozně dlouho stříhat a doufám, že to nebude moc dlouhý a že z toho bude vůbec vlog. Když tak bych to mohla spojit třeba s tou večerní rutinou a udělat jenom takový video jako na make-up a na večerní rutinu, ale už teda přestanu kecat, protože tohle je fakt hodně dlouhý a asi to jdu upravit rovnou, protože pak na to nebudu mít asi nervy. Make-up hodně jednoduchý. Domácí lockdownový make-up. Já jsem vám akorát chtěla ukázat, co si dávám k obědu. A mám tady nachystaný takovej burger. Burgerovou housku mám tady tuhle. Ta mi chutná úplně nejvíc, těch burgerových, bezlepkových a bezlaktózových. A tady mám vlastně avokádo, pomačkaný se solí a pepřem. Mám tam polníček, tady na té straně mám syráčů a veganskou majonézu. Tady tu od Hellmann's. Tady mám normálně rajčátka a smažím si k tomu krutý burger. A nahoře mám tady tenhle vegan sýr strouhaný. A jinak ta směs krutího masa je okořeněná jenom solí, pepřem, kurkumou, sladkou paprikou a ještě tam mám takový jako barbecue koření, který máme ještě ze Španělska. Takže to už bude teďka hotový, si myslím. To si teda hodím sem a jdu obědvat. Tak. Yummy. Zdravím, dneska je středa a já jsem nezačala natáčet hned z rána, protože jsme ráno museli jet ještě do Konice na matriku, vyřídit ten svatební obřad, který budeme mít. Takže to máme vyřízený, teď jsme akorát doma a mě dorazil balíček z Chiba, tak jsem vám ho chtěla ukázat.
Zase opět jsem se namotivovala u Péti na Instagramu, jmenuji se Péťa. Dávala tam, že na Chibu teďka mají super doplňky do kuchyně, takže jsem si jich pár objednala, co mi tady chybělo a chtěla bych vám je ukázat. Takže takové krásné věcičky. Pokud jste viděli minulý video, co jsem dnes jedla, tak víte, že jsem si zlomila stěrku, takže jsem si potřebovala nějakou koupit, protože už mám jenom jednu. Pak jsem si koupila tuhle strašně praktickou věc na vymačkání citronu a limetky. Protože já citron a limetky hodně používám do receptů a vždycky jsem to prostě mačkala v ruce a nebylo to ono a prostě nevymačkáte z toho tolik. Tohle je super, že je kovový. Já jsem si myslela, že to bude plastový. Takže jsem fakt nadšená, že je to takový kvalitnější a že to určitě díl vydrží. Pak a takovou nějakou věc jsem zháněla už hrozně dlouho. Právě jak na avokádo, tak na límetky, nebo třeba když si ukrojíte půlku pomeranče a tak podobně, tak tohle jsou takový, já nevím, jak bych to řekla, takový prostě pomocníci, kteří vám udrží tu zeleninu a ovoce čerství a nemusíte na to používat pytlíky, takže to zároveň i ekologicky. Pak teda tady tuto krabičku plastovou, ona je původně na kebroty, ale já ji budu asi normálně používat na třeba krekry, nebo si tam dám tyčinky, ještě uvidím, na co to využiju. A pak tady tuto věc, kterou jsem si nějakou takovou už chtěla objednat hrozně dlouho. Je super kvalitní, je fakt jako těžká. A je to stojánek vlastně na koření, nebo na olivový olej a tak podobně. A já to tady mám tak jako škaredě naházený, takže jsem chtěla něco, do čeho si to takhle hezky dám, akorát teda budu muset vyměnit tu solničku a dát to do něčeho menšího, protože to sem nedám. Takže to mám radost, toto je můj mini haul z Chiba a mají tam teďka fakt jako super věci, nebo spíš vždycky. Celý tady ten nákup mě aj s poštou stál 1100 korun, takže mně přijde, že to není žádná hrůza, jak třeba z Westwingu nebo tak. Zdravím vás asi teď po týdnu, co jsem začala natáčet tento vlog. A protože mezi tím, co jsem ho začala natáčet, jsem vám semka hodila to informační video o těhotenství, nebo prostě oznámení těhotenství. Takže teď už to víte, teď už to nemusím tajit, nemusím se skovávat, než by to šlo ještě tolik vidět, ale prostě když mám úplně oblečení, tak už si myslím, že někteří by si říkali, že jsem buď přibrala, anebo že prostě je tady něco jinak. Takže dneska pokračuju. Ukážu vám určitě tu večerní pleťovou rutinu, protože na to jste se na Instagramu ptali úplně nejvíc asi ze všeho. Takže tu vám večer ukážu a zároveň jsou tam produkty. No, teď se to trošku změnilo, protože mě se udělalo hodně ekzém na čele a takhle v obočí, takže nepoužívám teď stejné produkty, jako jsem používala normálně od sebe z práce, tu značku, ale teď používám hodně přírodnější věci, abych to tak nějak sklidnila, ten ekzém. Takže vám to ukážu, zase to bude něco jiného a myslím si, že to bude fajn. Já si jdu teď udělat kafe. S kávou to mám tak, že piju hodně občas normální kávu, slabou a když už tak jednu denně. A když ne, tak mám, tak jsem si pořídila tady to ilíčko bezkofeinový, ono je normálně v těch v zrnkách, ale Davča mi to pomlel v práci, takže to mám teďka pomlety, abych si to mohla dávat do toho našeho kávovaru. My máme kávovar normálně na zrnka, ale i na mletou. A my tam máme normálně kofeinový zrnka a pořád to vytahovat, to by se asi úplně prostě nevyplatilo, takže já to používám jako mletou do takové té nádobky, kam se to může dát v našem kávovaru. Ale dneska mám asi chuť a teďka hodně dlouho, asi týden jsem neměla normální kafe, takže dneska si udělám normální kafe. Mám tady teď, tady tohle nový mlíčko. Vy jste mohli u mě vidět už bezlepkový ovesný, tady to od Alpra Barista, ale teď jsem si koupila kokosový a hodně mi chutná, je fakt úplně takový krémový, strašně dobře se šlehá a i tím, že je kokosový, tak vám to dodá dobrou chuť té kávy. Takže já si udělám kafe. Pak si sednu asi chvilku k počítači a pak musím vymyslet něco na oběd. Vás to tady stejně nejvíc zajímá, ty recepty a dobroty a cvičení a tak. Takže asi tak nějak ten vlog se ponese v tomhle duchu, jako vždycky. Mám tady krásné tulipány. Já už totiž přivolávám jaro, jako
každý rok. A tyhle jsem včera dostala od mamky, jsou takový krásný jarní, přijdou mi až takový velikonoční, jak jsou růžový a žlutý. Takže to mám tady tak krásný, včera byly úplně zavřeny a dneska už tak hezky vykvetly. Jako koukejte, takovou pěnu z normálního kokosového mlíka prostě nevyšleháte, takže to je úplný luxus. Ňam. Já bych si prostě občas přála být nějaký technik nebo mít aspoň víc znalostí ohledně počítačů. Myslím si, že mám docela takový ty základní, možná něco maličko navíc, protože jsme oba s Davčou maturovali z informatiky, ale i tak si myslím, že prostě spoustu věcí nevím a ještě spoustu věcí se učím, protože teď třeba například tady sedím už asi hodinu u počítače kvůli tomu, abych ségru, která si půjčuje můj noťas, odhlásila z Photoshopu a přihlásila se tam zpátky já, která mám ten program placený. Takže je to tak strašně komplikovaný, že já se do té aplikace nedostanu, abych se mohla přihlásit, protože ségra to nemá zaplacený a je to prostě strašně komplikovaný. Takže prostě elektronika pořád se posouvá a pořád mě štve. Takže tady jenom taková malá vsuvka, že už se tady rozčilu asi hodinu. Tak, už je skoro 12 hodin a já jsem začala mít docela velký hlad, protože snídám docela brzo. Asi kolem 8 jsem dneska snídala, neměla jsem žádnou svačinku. Takže dneska si dám na oběd batátový curry, který jsem dělala včera. Už jsem tady přidávala recept, já vám semka hodím odkaz na to video, takže se můžete podívat, dělala jsem ho asi minulý rok v lockdownu, když jsme tak nějak začali být doma. Takže vám to sem hodím a normálně je tam ještě cizrna, ale tu jsem neměla, takže tu tam nemám. A jdu si teďka dát hezký obídek, nahoru jsem si dala ještě koriandr. Možná si můžete všimnout, že mám jiný svetr než předtím tu mikču, protože já jsem samozřejmě zase s tou mikinou vařila a načuchla mýdlem, takže jsem se jenom převlíkla. Ráno, jak bylo strašně škaredě, byla hrozná mlha a zima, tak teďka čučím, že se hodně vyjasnilo a je tam krásný sluníčko a je tam 7 stupňů. Takže jsme se s Denouškem a s mamkou už byli projít a já teďka na 4 hodiny jedu do Prostějova k doktorovi na kontrolu miminka a zároveň poprvé zaregistrování se tam, protože já jsem chodila tady do Olomouce, ale tam jsem nebyla úplně spokojená a tam vlastně v Prostějově nám to zařídil náš rodinný kamarád. Budu tam potom aj rodit, takže jedu se tam zaregistrovat, jedu tam na kontrolu a jsem zvědavá, jestli dneska zase uvidím miminko. Takže teďka tam pojedem s mamkou, mamka mi tam zaveze, nevím, jestli bude moc dovnitř, ale spíš asi ne. A mám tady vyplněný dokonce i ten formulář, že jedeme k doktorovi, protože teď se nesmí jezdit mezi těma krajama, nebo okresama, mezi okresama, takže mám i papíry vyplněné. A teď si teda vezmu bundu a pojedeme. Omlouvám se za to světlo, ale prostě večer to jinak nejde. A já bych vám teď chtěla představit svou večeři, protože si myslím, že během těhotenství se to hodně změnilo a změnil se trošku můj jídelníček. Vy víte, že už jsem nejedla vůbec maso, maximálně jsem si dala nějakou šunku nebo prosciutto, mortadelu a tak podobně. Ale teďka jsem teda trošku, aspoň teda v prvním trimestru jsem měla chuť na maso, takže jsem normálně krutí kuřecí jedla, jsem víc zařadila do svého jídelníčku. Občas si dám i teď, ale teď už na to nemám zas tak velkou chuť, takže když mám chuť, tak si dám. Ještě teda jedna taková změna, vy víte, že já jsem nejedla mléčné výrobky, laktózu nemůžu, ale celkově jsem nejedla mléčné výrobky, protože mi dělali docela zle, i když byly bezlaktózový a někdy mi z nich bylo těžko.
Myslím si, že teďka v těhotenství se to trošku změnilo a řekla bych, že mám takovou větší toleranci vůči těm mléčným výrobkům a hlavně na ně mám strašnou chuť, protože se mi fakt vrací chutě, který jsem měla jako malá a mám chuť na jídla, který jsem ráda jedla jako malá. Já bych obyčejně vůbec mléčné výrobky nejedla, protože prostě skrz etiku a úplně se mi nelíbí, jak se v dnešní době zpracovává. Ale zase na jednu stranu jsem si řekla, že když to tělo chce, má na to chuť, tak to miminko potřebuje a chci mu dát všechno dobrý, co potřebuje. A taky si myslím, že ty mléčné výrobky jsou v nějaké míře dobrý si dávat v tom těhotenství. Takže věc, na které si teď dost ujíždím, je tento sýr z Lidlu. Je to krémový sýr, který je bez laktózy a je to takový žerve v podstatě a je to fakt strašně dobrý. Nepoznáte podle mě, že je to bez laktózy. Ví, co jíte laktózu. Takže to doporučuji. Takže to jsem si dala na ten chlebík, já vám pak tady ukážu tu večeři. Poslední dobou teda jsem měla chuť na sýr, takže jsem si objednala z rohlíku tady tento sýr. Plátkovej, takový ten děravej a je taky bez laktózy. Takže ten si teďka jednou za čas taky dám a je moc dobrý. Já tady mám večeři, tady tak. Mám tady teda udělaný domácí chlebík z nominál směsi, který jsem dělala včera. Dneska už ho dojídáme, takže on vždycky hrozně rychle zmizí. Takže na jednom chlebíku mám ten krémový sýr s tím plátkovým sýrem a na druhým mám, miluju teďka tady tu Patty Food Delicates, ale taky bazalka a rajče, tu mám taky strašně ráda. Nebo toskánská, prostě jejich pomazánky jsou hrozně dobrý. A pak tam mám rajčata. Takže to je moje večeře a chtěla jsem vám říct právě tady ty změny trošku v mém stravování. Večerní pleťová rutina, která podle mě teď nemůže být jednodušší. Já vám možná ukážu i produkty, které jsem použila předtím, než jsem udělala ten exém. A hodně jsem teďka používala značku Ole Henriksen. Slyšela jsem na ňu strašnou chválu. A já klasicky používám Diego de la Palma značku, s kterou pracuji v salonu. Používala jsem ji asi 2-3 roky v kuse a chtěla jsem vyzkoušet zase něco jiného. Já mám ráda, když jednou za čas takhle vyměním značku a vyzkouším něco jiného. A tak jsem vyzkoušela tuto. Koupila jsem v Sephoře a koupila jsem si takovej balíček, kde byly tyto tři pleťové věci, tady mě to spadlo, takže to mám rozbitý. Byla to řada s vitaminem C a lehce anti-age, z růží a nějakým zimním extraktem, winter extrakt, tady píšou. Takže hydratační a moc příjemná řada, krásně voní po pomerančích. A měla jsem teda krém, a měla jsem sérum s kolagenem a ještě jsem měla tady ten rozjasňující oční gel a ještě předtím vlastně jsem si odličovala pleť tady tímhle cleanserem. Řada byla super, používala jsem ji asi skoro 3 měsíce a byla jsem s ní spokojená, ze začátku víc než takhle už ke konci. Po těch 3 měsících jsem měla pocit, že mi to tu pleť nedělá tak hezkou jak to Diego. Samozřejmě to neříkám kvůli tomu, že je to značka, s kterou pracuju, ale Diego de la Palma mě dělá hezčí pleť. A nebo teď tu rutinu, kterou vám ukážu, mi dělá taky hezčí pleť než Ole Henriksen. Teď je to úplně jednoduché, protože, jak jsem říkala, mám exém na obličeji nebo prostě čelo a obočí, tady trošku ještě pod očima. Takže já jsem si do krabičky tady oddělala normálně kokosový olej, tenhle mám z Actinu, můžete používat podle mě jakýkoliv. A jestli si pamatujete, tak já jsem se jednu dobu tím hodně odličovala a právě jak jsem to teďka zase zařadila, tak jsem zjistila, jak super to bylo. Takže vám to sundá prostě všechno, takže já si trošku promnu a tím si vlastně odstraním make-up. Je to 100% přírodní a hlavně mi to nedráždí ten exém. Tak nějak přemýšlím, že se k tomu zase vrátím. Je to docela levná varianta odličování a, jak říkám, 100% přírodní a hrozně příjemný. Někdo třeba nemá rád, že je to mastný a někomu to může ucpávat pory. Už jsem se s tím setkala, ale tím, že já mám suší pleť a tu exematickou, tak
mě to pory neucpává. Pak si vezmu čistý ručník, namočím do horké vody, teplé nebo spíš až horké, aby vám to hezky stáhlo ten olej. Tady ty ručníčky jsem si koupila v Primarku. A řeknu vám, že už mi Primark fakt hodně chybí, protože jsem tam tady tyto věci, které jsou obyčejně strašně drahé, nakoupila za pár korun. Ještě jsem teda chtěla říct, že některý vás možná zajímá, jak to dopadlo dneska u doktora. Bylo to vyloženě taková vstupní prohlídka, protože právě přecházím do toho Prostějova. Byla jsem tam spíš jenom tak jako na takové rychlé kontrole, zaregistrování se. Takže to bylo takový vstupní a miminko jsem dneska neviděla, takže nic zajímavého. Tak to bychom měli ten první krok. Já jsem vždycky potom červená, já mám fakt jako citlivou pleť. Takže jsem potom taková červenější a mám tady trošku špatný světlo. A pak používám tonikum, to používám furt stejný, Diego de la Palma tonikum, revitalizační na všechny typy pleti. A myslím, že tam máme i pro masnější pleť s kyselinama. A ještě je tam, myslím, tonikum pro citlivou pleť, který si chci teďka objednat a tím dočistím tu pleť. Tohle je podle mě strašně důležitý krok, který strašně moc lidí nedělá. A pak se diví, že mají černé tečky a ucpané pory a dělají se jim pupínky, protože tu nečistotu a ten make-up prostě nesmíjou pořádně. A toto je fakt strašně důležitý, protože sami uvidíte, že na tom tamponku ještě budeme mít špínu. No, nevím, jestli to jde vidět. Ale čistý to úplně není. A co ještě někdy používám, tak je čistý prášek z kyseliny hyaluronové, který beru vlastně od mýho taťku, který má sirupárnu a dělá taky kolagen a energy sirupy a tak. Takže má čistý prášek z kyseliny hyaluronové a ten si mícháme s koloidním stříbrem, který je super právě na ten ekzem. Já to teďka ale tady nemám, musím mu říct, ať mě zase donese. A jedinou věc, kterou teďka používám už na pleť a ne nic víc, protože fakt nemůžu a už teďka týden to tak dělám. Fakt se mi ten ekzem zlepšil, většinou mám ten ekzem hodně dlouho, třeba měsíc a díl, takže teďka toto na mě funguje a radši si do toho nic víc nezařazuju. A je to normálně excipial, ten koupíte v lékárně, tenhle je s ureou a je to kožní emulze, kde je léčba středně až extrémně vysušené pokožky. Takže to používám na celou pleť. Je to sice masnější krém, mě to ale teda dělá hrozně dobře, jak mám suchou tu pleť. A na ten ekzem to prostě strašně příjemný. Takže to je už jediný, co používám takhle na závěr a to je celá moje večerní rutina právě teď. Takže tak.